Takže ahoj, já tě vítám u nového videa. V dnešním videu se budeme bavit o nejčastějších chybách začátečníků. Dělá to každý začínající chovatel, dělali jsme to každý, ale my se budeme snažit říct si, na co si dát nejčastěji pozor. To je taková největší chyba. Za první je nenastudovanost informací o andulkách. Kubu, teda Angela už to unavuje, koukám, ten už tady chrápe. Nejsou to prostě informace, které bychom měli vědět. Nejdůležitější je strava, vybavení klece, vhodná klec, co tam ještě patří. Nejdůležitější určitě prostředí, kde by andulka měla být, na co si dávat pozor v domácnosti, rostliny, okna, aby nevourali do skel, že je z toho strašně moc, co by člověk měl vědět, takže za první je důležitý nějaký informace, ještě předtím, než si andulku pořídíme, pořídit si vhodnou klec, vhodný vybavení klece, ale co nejčastěji tak v těch facebookových skupinách vídám, bývá ty i v naší, bohužel, tomu se nevyhneme, chvaluju to, těm lidem to tam se snažím nějak vysvětlit a nejčastější chybou je buď to špatně zvolená klec je malá, nebo je kulatá, ta je úplně nejhorší, protože andulka se v ní neorientuje. A další jsou špatně vybavený klece. Jak u nás můžete vidět, máme většinu klecí dřevěných, nebo vybavení dřevěný. Je tam jsem tam nějaký plast, nějaký bydýlka, držáky bydýlek, minerální bydýlka. Ale nejhorší, co může být, tak jsou plastový bydýlka a soustružený bydýlka. To už jsme ale řešili samozřejmě, zopakujeme si to. Soustružený bydýlko máme například tady. My ho máme zvenku, mám na něj daný pískový návlek, aby si brousily drápky, protože o soustružený bydýlko by si drápky nebrousily. Víte, Angelo? Takže první, co nejčastěji bývá, je špatně vybavená klec. Druhý bývá špatně zvolená klec. Třetí bývá špatně zvolený místo, takže třeba si umístějí klec do kuchyně, vesele si vařej, že výpary, nejčastěji vaření na teflonu, andulky zabíjí, třeba i samočistící program trouby taky andulky zabíjí. Je toho prostě spoustu. Budu se snažit ty nejčastější věci dát, když jsou natočený do popisku videa. Další, co často vídám, že lidi přestane andulka bavit, nebo aspoň si to myslím, že přestane bavit, protože teď je spoustu nalezených andulek, tak je prostě zkrátka pustěj. Že andulky u nás přírodně nepřežijou, takže andulky určitě nepouštět. Pokud jste se rozhodli z jakýhokoliv důvodu, ať je to nemoc, nějaký úmrtí, nebo zkrátka už tu andulku nechcete, jste líní, tak ji někomu darujte. Je spoustu facebookových portálů, kam napíšete daruju andulku, tohle má takovou barvu a takovou. Nechám vybavení třeba za peníz a snažte se jí najít správný domov, když už jste si ji pořídili. Co ty? Ty. Takže to teďka taky bývá nějaký moderní, že andulky jsou někde nalezený. Takže na to si dávat pozor. Dávat si pozor, aby vám ta andulka nikam neodletěla. Aby prostě jste měli všechno zabezpečený. Když odcházíte z domu, je nejlepší andulky zavřít, pokud nemají třeba svoji místnost zvlášť, nebo nejsou zvyklí jinak. Je lepší je zavírat, na noc je určitě zavírat, protože andulky se lehce splaší a mohly by prostě spadnout, být nějaký úraz. Co je tak asi ještě další nejčastější, je to, že lidi jsou netrpěliví, myslí si, že si andulku ochočejí hnedka, za den nebo za týden, někdy to trvá měsíc, někdy si vás ta andulka ochočí hned. Víš? Pak je taky důležitý zmínit, častou chybou je to, že lidi dají budku. Andulky na spaní určitě nepotřebují budku, andulky spějí v korunách stromů v přírodě, ve přírodní Austrálii a budku určitě nepotřebují. Pokud dáte budku v té andulce, když máte samce, tak to nějak nebude řešit, ale samice v ní to vyvolá prostě to, že se bude chtít pářit a můžou nastat komplikace, pokud nejste na to připravení, nemáte něco nastudováno. Je to nebezpečný, určitě nenechávejte jen tak pářit andulky.
chce to spoustu práce a času. Pojď ke mně. Nehryzej mě. Takže určitě nedávat budku, pokud na to nejste připravený, nemáte nastudováno. Nebyli jste u nějakého chovatele, nezjišťovali jste si informace. Takže určitě to chce trpělivost. Andulku si můžete ochočit za týden, za měsíc, za rok. Andulka budku nepotřebuje, takže určitě nedávat jen tak. Taky je důležité zmínit, že andulka v životě nemusí zahnízdit, nějaký to neublíží. A naopak by měl být takový nějaký zákon, aby lidi nedávali budky, protože pak jim ty mláďata umírají. Trápí to ty samice, samce a není to prostě jednoduchý. Sice to není náročný papoušek, ale nějakou tu péči potřebuje a když žije u vás, tak ta péče je prostě na vás. Hej, Angelo, ty jsi tady někde bouchl, koukám, jsi z toho unavený. Takže důležitá je připravenost na všechno, vědět, že andulky nikdy nemusí hnízdit. Častý dotaz, to bych asi nedával k chybám, ale dotaz je to, že lidi si pořídí samičku, jejtkory, a samice najednou má takhle hnědý ozobí a oni se dozvěděli o nemoci vápenka, tak už plašej, je to vápenka, kolikrát se ani nezeptají, což je lepší se zeptat samozřejmě, nikdo vás nezabije, ale nikdo se nezeptá a tu andulku zbytečně přeléčuje na tu vápenku, že ten lék na tu vápenku je toxický, může nastat situace, že to andulka nepřežije. Takže pokud máte samici a najednou jí zhnědné ozobí, má ho narostlý, určitě nemá vápenku a my nemusíme nic řešit. Samozřejmě, pokud si nejste jistý, někde se zeptejte, třeba u nás ve skupině Andulka Vlnkovaná rady a tipy na Facebooku. Nikdo vám hlavu neutrhne. Další co, tak lidi si třeba pořídějí 2 samičky, což taky nedělá dobrotu, to jsme se bavili už v minulém videu. Ty 2 holky samotný nedělají dobrotu, třeba 2 kluky. Samozřejmě vždycky je lepší větší počet samců než samic, anebo mít stejný počet. Pak to nedělá dobrotu. Je dobrý vědět taky, že andulky by neměly být v lichém počtu, protože většinou si každá najde nějakého svého parťáka, nějakou svoji dvojici a jeden pak třeba je navíc šikanovaný. Ale není to pravidlem samozřejmě, je to jenom tak vypozorovaný. Když už na tom Facebooku máme asi přes 9,5 tisíc členů, denně tam schvaluju stovky příspěvků, tak vidím, že prostě třeba někdo má 3 andulky a se ptá, jako, že ta třetí je prostě taková odstrčená, takže je lepší mít třeba 2 a 2, nebo prostě mít páreček a nemusíte nic řešit. Andulky jsou hejnoví ptáci, to je taky častá chyba, někdo si bude říkat, moje andulka je ale šťastná. A ona vám to řekla, že je šťastná, pořiďte jí kámoše a uvidíte, že bude šťastnější. Hnedka uvidíte, bude dovádět, bude si hrát. Není pravidlem, že třeba když máte mluvící andulku, tak přestane mluvit. Samozřejmě může přestat, ale nemusí, když se jim budete věnovat stejně, dokonce to může naučit i tu novou, s ochočením. Bojíte se, že si pořídíte nějakého dalšího anduláka a že se neochočí a ještě bude divoký ten další. Nebude, když se mu budete věnovat nadále stejně jako doteď. Ochočíte si oba, dokonce ten ochočený vám pomůže s ochočením toho dalšího. Ještě taková důležitá vsuvka, bude asi tak poslední, je těch chyb spoustu, ale tohle jsou ty nejdůležitější. Jsou zrcátka a plastoví kamarádi. Někdo pořídí zrcátko, aby ta andulka mluvila, ale andulky bývají agresivní vůči zrcadlu a plastové andulce, takže je to úplně zbytečná věc, ale to jsme už se bavili. A taky největší zlo je bavlna. A ještě lidské jídlo, taky chyba dávat lidské jídlo andulce. Ale to všechno jsme řešili, takže tady to bylo takový spíš povídání. Budu rád, když mi napíšeš do komentáře, s čím se setkal ty, jaký nejčastější chyby vídáš. A my se teda uvidíme zase někdy příště.